Týden co týden pro vás připravujeme Bystřické minuty. Vítejte u dalšího vydání. V první reportáži se společně s námi můžete podívat do Bystřické galerie Windholz, kde od pátku 18. dubna vystavuje své obrazy Pavel Vavach. Slavnostní vernisáž v galerii Windholz v Bystřici uvedla do života výstavu děl významného umělce Pavla Valacha, který daleko svým dílem přesáhl hranice regionu. V jeho tvorbě se odrážejí dvě hlavní témata – krajinomalba a místní zvyky a tradice. Ukončujem v roku 77 konzervatorium v Ostravě. No i od tego czasu po prostu chcę zanotować wszystko to, co tu ten krajobraz beskidzki. Krajobraz beskidzki nie tylko, ale tą kulturę całą. Bo ta kultura jeszcze tak nie ginie jak ta architektura. Architektura tu na tym terenie no to niesamowicie ginie i szkoda, że giną prawie takie te drzewionki, jak się mówi. No bo jeśli tych drzewionek nie będzie, a jeżeli na przykład już się wybuduje drewniany dom, ale na styl na przykład innego regionu, tak to już nie są my. W pierwszym rzędzie myślę sobie, że jest to człowiek, który jest twórcą krajobrazu. No i to takiego krajobrazu, który jest tutejszy, czyli krajobrazu spod Beskidzia. Jak popatrzymy się wokół, widzimy dużo takich domów, które dzisiaj już w sumie nie istnieją. I to jest to, co na tych obrazach jest najciekawsze prawdopodobnie. Bo to są rzeczy, które tu kiedyś były, a już nie są. Oprócz tego na pewno maluję już i dzisiejsze krajobrazy, bo widziałam tam obraz na przykład Trzyńca z częścią jeszcze sosny. No i to znowu jest taki pejzaż, powiedzmy, teraźniejszości. No i widzę też tu obrazy, które symbolizują jakąś taką lirykę, bo są i słoneczniki. Widziałam portrety, śliczny portret góralki, który też jest w jego zbiorach. Czyli ten krąg, ten zasięg, ten szereg, powiedziałabym, tego malarza jest dosyć szeroki. Výtvarník Pavel Valach není prvním umělcem, který v galerii Windholz v Bystřici vystavuje. My jsme začínali s tím, že vlastně, jak by se řeklo, úplně od píky, od nova, takže ti lidi, kteří tady chtěli vystavovat, tak zprvu to byli známí kamarádi, které jsme oslovovali, a umělci a lidi, kteří tady chtějí vystavovat, tak se nám zpravidla vlastně ozývají sami a jakýmsi sítem, nějakým prostě výběrem toho, že se člověkem domluvíme, tak jsme schopni výstavu vlastně uspořádat. Je pro mě hrozně důležitá samotná ta vernisáž, protože při té vernisáži člověk dokáže fakt nadechnout samotného toho autora, a zrovna pan Valach, ten mě oslovil hodně, protože jsem při tom, když jsme to tady věšili všecko, tak jsme tady strávili nějaký čas. A on mě dal strašně hodně. Fakt normálně mi dokázal mi vysvětlit spoustu věcí o tom svém malování. Prostory galerie Windholz neumožnili panu Valachovi vystavit více obrazů ze svých sbírek. Vystavil tak obrazy z různých tematických celků, především krajinomalbu. Znači, mě věcej imponuje být na té imprezě, například na Wiankach, či na Gorolskim Święcie, či na těch jiných takich bardzo dużych imprezach, bo ta atmosfera, która tam jest, to ma bardzo wielki wpływ na moją fantazję. Po prostu, jeżeli na przykład by to było ze zdjęcia, no to już traci człowiek po prostu tą atmosferę, to co trzeba dać do tego obrazu. Namalować to jest jedna sprawa, ale dać temu duszę, dać temu po prostu to w pejzażu na przykład, tą atmosferę, no to jest druga sprawa. Ve svých dílech nezobrazuje pouze statickou přírodu nebo kulturní dědictví předků. V jeho obrazech je vidět život, pohyb a dynamika na pozadí zdejších kulturních tradic. Pavel Valach je tak úzce spjat s regionem a beskidskou krajinou, že jen stěží si je možno představit, že by v dalších letech maloval něco jiného.
Beskidy nie są do wyczerpania. Mój kolega, jak byłem na plenerze, co organizował szpital na Sosnie, to kolega mówi: Paweł, wszystko, gdyż zacznę, tak kończy, a wychodzi mu beskidy. Więcej teraz chcę się skierować na takie zespoły góralskie, no a tak samo na portret górali. Obrazy Pavla Valacha budou v galerii Vinholce v centru Bystřice k vidění přibližně měsíc a půl, a to 6 dní v týdnu, kromě pondělí od 16 do 22 hodin. V tomto týdnu proběhla v Bystřické knihovně zajímavá přednáška pana Jiřího Farugy o genealogii. Historik amatér Jiří Faruga z nedalekého Nýtku před časem propadl genealogii. O svém koníčku, který mu doslova nedá spát, přišel přednášet do Bystřické knihovny zájemcům, které stejně jako jeho zajímá minulost, rodokmeny a předkové. Tak je to věda i je to zábava. Pro spoustu lidí zábava. Je to vlastně pomocná historická věda, která zkoumá vztahy našich předků, případně našich potomků. Zajímalo mě prostě, jak se ti moji předkové jmenovali, kdo to byl a podobně. No a vzhledem k tomu, že dnešní počítačové programy umožňují toto zkoumat, takže jsem se do toho pustil. No a drží mě to. Cesta Střena, tedy výchozí osoby pro zobrazení rodinného stromu směrem do minulosti, umí být zajímavá a tajuplná zároveň. Vytvořit si vlastní rodokmen a zjistit informace o svých předcích je díky technice zdánlivě jednoduché, ovšem rozhodně nesnadné. Já se zhruba dostávám nějakých 6 generací zpět. Odborníci samozřejmě daleko dál, ale vzhledem k tomu, že jsem amatér, tak pro moje potřeby to je dostačující. Ale říkám zhruba rok 1700 a něco. Nabídka pana Farugy směrem k posluchačům byla jednoznačná. Prokousat se základními teoretickými pojmy genealogie jako pomocné historické vědy a dostat se k praktickým dovednostem. Posluchače chci seznámit s tím, co to vůbec je, ta genealogie, některé základní pojmy, no a pak se vrátíme k těm matrikám, protože to je základ, něco z historie matrik, jazyk matrik, ten je velmi zajímavý, protože tam je němčina, latina, dokonce písmo, starý švabah je tam, takže tam jsou některé problémy, přečíst to. No a pak chci nabídnout některé ukázky z těch počítačových programů, na kterých se to dá spustit pak. Vytvořit rodinný strom není otázka jednoho odpoledne. Možnosti ovšem díky technice jsou velké. Přesto cestou do minulosti dříve či později každý narazí na překážku, přes kterou rodinný strom možná dále neporoste. Nejsem profesionál, jsem ryzí amatér, takže ty genealogické stromy života nedělám. Musím říct, že teda stojí to u profiku hodně peněz. A současná počítačová technika to vlastně umožňuje na takovém, řekl bych, amatérské bázi zkoumat. Jednak ten program počítačový je docela jednoduchý a jednak výhodou je, že Opavský archiv má své matriky digitalizované, takže tam se dostaneme na ty matriky, nemusíme jezdit do archivu a tam si listujeme vlastně v těch matrikách, zjišťujeme, co potřebujeme. Posluchači díky panu Farugovi nakoukli do tajů genealogie a aby se svými rodokmeny dostali dál, setkají se minimálně ještě jednou. Témata pro nové Bystřické minuty jsme vyčerpali. Do těch příštích pro vás zpracujeme náměty nové a budeme rádi, když společně s námi budete tvořit vaše naše Bystřické minuty. Hezký den od nás, pokud se zrovna nechystáte spát.